Zdravím všechny posluchače. Dnešní příspěvek bude krátce o prokrastinaci. Já jsem zrovna v takovém procesu, kdy píšu diplomku a nejsem úplně nadšený student, co se školních povinností týče. A tak bojuju s prokrastinací. Vlastně i tohle, že teď natáčím tenhle ten podcast, tak je svým způsobem prokrastinace před tou hlavní prací. Když se na to koukneme z odborného hlediska, tak nějaká definice té prokrastinace, tak je to výrazná a chronická tendence odkládat plnění většinou administrativních či psychicky náročných povinností a úkolů na pozdější dobu. Já si myslím, že určitě každý z nás nějakým způsobem s tou prokrastinací zápasí a v té definici, kterou jsem právě popsal, se najde. A tak ta dnešní myšlenka, to dnešní zamyšlení, doufám, že by nám mohlo trochu pomoct nějak trochu tu prokrastinaci obalamutit, nějaký překonat. Protože víme jeden fakt, že produktem prokrastinace je hrozný pocit viny a frustrace. A když se jako na tohle podíváme, tak nějaká ta vnitřní bolest, to, co nám vlastně dělá to, že prokrastinujeme, tak tohle to utrpení je vlastně mnohem horší než ta práce, před kterou vlastně prokrastinujeme. Že ta práce většinou nebývá tak těžká. Ale tohle všichni vesměs známe ze svých zkušeností a tak se ptám, proč stále ještě prokrastinujeme, proč já tady stále ještě prokrastinuju a neležím v knihách a nepíšu si výpisky k diplomce. Já myslím, že ta odpověď je jednoduchá, protože těžší než pracovat je s prací začít. Právě to největší tření, který nám nějak brání se pustit do té akce, se kumuluje prostě v tom začátku činnosti. Myslím si, že jakmile prostě začneme, tak zjistíme, že ta práce je fakt o hodně méně bolestivá, než jsme si původně mysleli. A tady se právě dostáváme k nějakému tomu lifehacku, nějakému tomu vrcholu tohodle zamyšlení, tohle podcastu, co bych vám chtěl vlastně předat. Je to nějaký návyk ohledně začínání. Protože jakmile člověk začne, tak ta samotná práce je prostě mnohem méně bolestná. Zjistí, že to prostě není tak hrozný, jak si původně myslel. A právě když se nám podaří vybudovat nějaký ten návyk, který bude zaměřený na to, že začnem, tak nám to může pomoct ušetřit hodně času i trápení. Vlastně podstatou tohohle návyku je vytvořit si nějakou miniaturní činnost, nějakou prostě drobnou činnost, která nám vytvoří nějaký pomyslný most mezi začátkem té činnosti a skutečným ponořením se do té činnosti. Já bych vám to chtěl ukázat na jednom příkladě, třeba s tou diplomkou, co teď píšu, tak prostě napsat, já nevím, několik stránek, pro mě je ten obrovský slon a je to prostě děsivý, že budu vidět, že prostě u toho mám takhle dlouho sedět, ale jakmile si toho slona rozporcu a právě si tam udělám nějaký ten pomyslný most, nějakou tu drobnou činnost, která mě vystřelí do té hlavní činnosti, tak to může být, já nevím, prostě, že budu 2 minuty si číst tu knížku, ze kterých chci čerpat. Že to je prostě taková malá blbůstka, kterou prostě na ní nějaký vnitřní odhodlání prostě na to najdu. Ale právě ta blbůstka nám pomůže překonat to nejhorší počáteční tření. A často prostě potom zjišťujeme, že když jsme si tady 2 minuty četli,
tak najednou jsme prostě v takovém laufu, že jsme schopní udělat mnohem víc a že neskončíme prostě třeba u těch 2 minut, ale že fakt jsme schopní na té činnosti pořádně zapracovat a pohnout s ní. A i kdyby ne, i kdyby to pořád prostě bylo úplně jako na prd a nebyl jsem schopný na tom dál pracovat, tak stejně tady pozitivní efekt, že jsem vlastně posílil tenhle ten návyk toho takzvaného začínání, že příště už se mi to vlastně bude začínat líp a vlastně jsem zvýšil pravděpodobnost toho, že nějak přejdu do té hlavní činnosti a snížil jsem pravděpodobnost toho, že budu prokrastinovat. Tak rád bych se s váma rozloučil ještě s jedním citátem a s jednou otázkou. Tak ten citát je od Neila T. Andersona a říká v něm: nenechte svou cestu k dobrému chování určovat svými pocity, ale vaší cestu k dobrým pocitům, ať určuje dobré chování. Ještě jednou to řeknu. Nenechte svou cestu k dobrému chování určovat svými pocity, ale vaší cestu k dobrým pocitům, ať určuje dobré chování. Takže pod tím dobrým chováním si můžeme právě představit nějaký ten návyk toho začínání. Nějaká ta eliminace té prokrastinace. A s tou otázkou na vás bych se vás chtěl zeptat, zkuste se zamyslet, jakou věc v životě nejvíc prokrastinujete. A prostě cítíte u toho to největší takový ten shame, to prostě, že jste z toho takový špatný. Zkuste se zamyslet, co byste s tím vlastně mohli dělat. Zkuste se zamyslet, jestli existuje nějaký takovýhle pomyslný most, jak jsme si ho popsali před chvílí, který by vám mohl pomoct začít na té věci víc pracovat a snížit tak nějakou frustraci z té prokrastinace. To je ode mě dneska všechno a přeju vám krásný den.